Já vám přeji hezký čtvrtek. Dneska máme 30. března. Já mám dneska takový volnější den, takže odvezla jsem holky do školy, do školky. Teď tady musím trošičku poklidit. Měla jsem kafíčko, takovou lazy pomalou snídaní, pohodička. Dneska budu na oběd dělat hrachovou kaši na přání manžela. Potom ještě vyjíždím do práce, do Litovle, a potom jedu zavíst foťák na opravu, protože stále točím teda na mobil. Tak já doufám, že i tohle bude nějaká jenom prkotina, že mi to ideálně udělá na počkání, to bych si strašně přála, protože já už ten foťák, to už je můj takový stařeček, mám ho vlastně od té doby, co natáčím, vidíte, takže to bude v září 8 let, co tady straším na YouTube a něco tady tvořím, no, tak sranda, no, teď jsem se zasekla úplně, 8 let. Protože Nelinka vlastně měla rok. Nelinka bude mít 9 v září. Pane bože, 8 let na YouTube. Tak jsem dostala trošičku malý infarkt z toho. Tak to je jako... To je mazec, no. Tak schválně, kdo jste tady se mnou od začátku? Napište, nebo lajkujte, nebo cokoliv dejte mi vědět do komentářů. Nějaký heslo. Třeba foťáku nebo něco takového, kamery, nevím, co tam je v těch smajlicích. Takže to budu moc ráda, protože to mě fakt zajímá. Stále mám plno lidí, co na mě kouká a neodebírá, tak řekla bych, že to tak půl na půl, jo, což je vždycky zajímavá statistika. Budu ráda, když mi budete samozřejmě odebírat, nebudu vás tomu nutit, ale bylo by to fajn, protože já občas na ty statistiky kouknu a teda to jsou jako zajímavé věci nebo čísla, co se z toho vždycky dozvím. Ne, že bych na tohle dělala furt, ale občas se podívám samozřejmě, abych nějak mohla vyhodnotit svoji práci, protože pořád je tu pro mě koníček. Po každém videu si řeknu, že už budu končit a no, občas je to nahoru dolů, takže myslím si, že každý potřebuje motivaci. Vždycky si vzpomenu na to, proč jsem začala a to mi vždycky hrozně pomůže. Ale já jsem začala v době, kdy jsem byla na mateřské, takže teďka je zase úplně jiná situace životní, ale jsem ráda, že i na ten YouTube nějaký ten čas zbývá. A ještě odpoledne dneska mám strašně hezký program, uvidím se s mojí kámoškou, takže zase zajdeme nejspíš do DMka, do Actionu s Ivčou, jsme se viděli naposled, tak já nevím, 2 měsíce zpátky. Tak jo, takže těším se na to odpoledne. Dneska máme tak strašně smutný den od rána, protože prší, ale zase ty teploty jsou o něco příjemnější, než byly, protože včera ještě mrzlo, byly -4 ráno, Nelinka jela ráno se školou vlakem do náměstí na Hané, měli tam nějaký program, co se týká Velikonoc, velikonoční tvoření vlastně na zámku, jak je náměž na Hane, tak mi tady dovezla nějaký suvenýry, měla sebou teda kapesný, si mi dala 100, tak nakoupila vlastně každému něco. Nakoupila babičkám, no a já jsem si teda vybrala tady to srdíčko za 50 korun, ale strašně hezký, moc pěkný barvičky, si dáme asi teda na dveře. Pěkný. Babičce vyrobila tašku, vlastně s velikonočním motivem. Moc hezký. Milované babičce Nelča s kočičkou. No. Hrozně hezký. Tak babička má ráda kočičky, takže říkala, že asi nemá na nákupy žádnou tašku. Nelinka teda říkala. No a druhé babičce, to už jí odnesla takového velikonočního zajíčka, takže na každýho myslela, což je moc hezký. Tak, já jsem si dala vařit hrách a teď si tady zpracuju tyhle věci, co přijde právě na tu hrachovou kaši. Takže farmářskou slaninu, jarní cibulku, klasickou cibuli, tím začnu a pak si ještě vytáhnu ten medvědí česnek. Ještě jsem si koupila v Penny, já nevím, tak 14 dnů zpátky, tady to plastový prkínko, už je možná trošičku takhle jako jetý, ale stalo 30 korun a přijde mi teda moc fajn i na tu údržbu, takže možná si koupím ještě jedno. Už to tady krásně zavonilo.
Těším se na ten oběd. Fakt báječně to voní. Oběd bude za chvilinku hotovej. Já tam teďka přidám ještě pesto z medvědího česneku. Chtěla jsem tam původně dávat ty celý listy, co mám ještě v mrazáku, ale mě tam do toho víc prostě sedí i barevně to bylinkový pesto. Už tam moc nemáme, ještě máme v lednici jedno. A za chvilku si to dám a budu vyrážet, protože udělalo se krásný počasí, mám úplně jinou náladu, než jsem měla ráno. Protože ráno, když jsem vezla holky, tak šíleně fučelo, zaspršelo a teploty nic moc. A teď 14 stupňů, sluníčko a úplně zase jiný den. Takže mám z toho radost. A těším se na kafe s kámoškou, takže už musím trošku pospíchat, ať to všechno stíhám na pohodu hlavně. Jsme si vybrali krásný počasí, že i vy? No, to se nám dobře dýchá, víš? No, to se nám krásně dýchá. Míříme do Rosina. Jsem taky dlouho nebyla pěkně. Tak, kdo má vyzkoušenou tuto značku? By mě hrozně zajímalo. Jestli je to dobrý? Tak nám to napište. Káš, co jsi vzala? Paráda. Já taky. 2+1 zdarma. No, tady s tím budeš spokojená, to je fakt dobrý. A hlavně super cena. Tak já jsem se tak radovala, že se to počasí umoudřilo, ale bohužel pořád prší, takže jsme zmokli úplně všude. Tak dneska už máme pátek a je posledního března. Jako fakt neuvěřitelný. Já jsem včera byla s kámoškou, takže jsme dali kafe, bylo to strašně, strašně fajn, jako vždycky. No a ukecala mě nakonec na Rosmana, kde jsme teda dlouho nebyli, já jsem tam taky dlouho nebyla, takže jsme si jeli nakonec na náměstí do Olomouce, do Rosmana, protože jsme se shodli, že do Actionu, jako tam bychom stejně jenom utratili za to, co nepotřebujeme. A v DMku jsme taky furt spolu, nebo když jsme teda spolu, tak většinou míříme do toho DMka. Takže jsme si řekli, že zkusíme toho Rosmana, ona tam měla nějakou 25% slevu. No tak prostě ukecala mě, bylo teda hnusný počasí, což teda bylo na tom to jediný blbý, jinak to bylo hrozně fajn. Já už jsem tam taky samozřejmě něco utratila, takže vám to ukážu. Jinak jsem teda ještě nesla foťák na opravu. Pán říkal, že to vypadá teda na špatnou clonu. Tak dneska je pátek, tak si mám ve středu volat, tak já doufám, že se mu to podaří nějak spravit, že to nebude výměna objektivu, já nevím, co tam mě všechno říkal za ty alternativy. A modlím se, aby to nebyla nějaká velká oprava za 5000 a podobně, no. Mě asi kleplo. Tak uvidíme, no. No a Sárinka si dneska pozvala kamarádku, vyzvenuje vlastně Po-o a pak jsme s maminkou domluvení zase, že zavedu ke škole, zase vyzvenu Nelinku, takže chci holkám ještě upíct asi banánový chlebíček nebo něco takového. Původně jsem chtěla dělat roládu, že zase vyzkouším nějakou od vás, ale mám tady na spotřebování banány a u nás je banana bread hodně oblíbený, tak udělám asi bezlepkovej
Takže malý nákup z Rossmana. Měli tam právě akci 2 plus 1 na sprchový gely, na vlastně všechny sprchový gely. Jo, i prostě třeba Niva, nemusela to být jenom ta jejich značka. Já jsem si tam teda vybrala tady ty tři. Isana Med, je to něco jak Balea Med, taková ta senzitiv řada, vhodná pro hodně suchou a hodně citlivou pokožku, bez mýdla, pH 5,5. Koukala jsem, že tam dokonce není ani parfém. Takže je tam parfém. Možná zkusím i pro Nelinku, jak nám teďka dojde přípravek od Jai, ten, co používáme. Tady ten jsem vzala teda ještě dětem, nebo spíš sárinky, Nelinka tohle a já toto. Takže takový mix sprcháčů. Co mě překvapilo, takže tam mají nově tady ten kypřící prášek. Já jsem teda zvyklá kupovat z DMka teďka nejčastěji a myslím si, že to bude něco podobného. Takže veganský, bez lepku, bez laktózy, jsou tam 4 ty kousky a myslím si, že to vyšlo na nějakých 25 korun. Potom jsem si vzala čistící tablety do myčky, tady ty 3 kousky vyšly na 39,90, tady ty vatové tyčinky, kapesníčky a tohle to mám do balíčku k narozeninám, takže budu věnovat. Černý bez, šťáva z černého bezu, 55% od Larosu, měli tam několik těch variant, Aronie třeba, takže tohle to mě zaujalo. Bez černý má antioxidační účinky, já jsem něco podobného měla i z DMka dřív, myslím si, že to bylo taky to DM bio, teď si nejsem jistá. A potom tady ta šťáva bio z citrónu. Ta je taky fajn. A potom koňský balzám s konopím a kaštanem. A mají tam několik těch variant, jako docela velký výběr tady těch přípravků. Tak, já jsem si myslela, že ten banánový chlebíček stihnu upíct, než půjdu do školky, než tady budeme mít holčičku. Nestihla jsem to, protože jsem měla dlouhý telefonát, tak jsem se hodně zdržela. Ale každopádně už teda jsem byla pro Sárinku, dovedli jsme holčičku. Takže si hraju v pokojíčku, doufám, že nebudu dělat moc velký kraval, protože manžel spí ponoční. A já se jdu vrhnout na ten banánový chlebíček, konečně. A poprvé budu míchat tady ty dvě bezlepkové mouky. Četla jsem, že je to fajn. Duhanková a rýžová, takže dám asi půl na půl, takže to bude zase dneska premiéra. No a když máme tak zralý banány, tak já se prostě vždycky na to těším, protože banana bread úplně milujem. No, pak tam bude ještě sladidlo a to jsem teda hodně přemýšlela, nebo spíš váhám, který použít. Vy jste mi psali, že jak jsem si kupovala tady ten erytritol z DMK, že on má takovej ocásek, který není úplně jako asi dobrý, tak trošku mě to vyděsilo. Tak nechci úplně ten recept pokazit kvůli tady tomuto, takže dám asi klasický cukr. Pro mě je to hrozný nezvyk točit na ten mobil, protože mám věčně plnou paměť, takže vždycky to musím zastavit, předat materiál do počítače, strašně mě to zdržuje. Takže dám tam asi klasický cukr, tak jsem asi skončila. A potom tady mám skořici, 2 vajíčka, samozřejmě tyhle ty pecičky hořké čokolády, ty nesmí chybět. A dávám tam i tady to mletý lněný semínko, mlíko, olej a kypřící prášek, teda z DMK, mám moc ráda. A já už se jdu do toho vrhnout, protože teďka jsem zase strávila nějaký čas u počítače, jak jsem předávala materiál. Mezitím se mi rozehřála trouba, takže času mám málo, protože zase musím asi za 50 minut být u školy, zase pro Nelinku a zase tam dovíst tu holčičku, která je u nás, že si ji tam zvene maminka, takže musím kmitat. Tak, vznikla mi z toho taková konzistence, takže další bezlepkový banana bread, jsem zvědavá. Recept dělám, myslím si, že z hlavy, tak nějak jsem si ty mouky namíchala půl na půl a musím si to teďka rychle sepsat, protože většinu vždycky chcete recept a já to fakt třeba potom za těch 14 dnů, když to stříhám, nevím, takže musím si ho hned napsat. Nakonec jsem tam teda dala ten klasický cukr. Tak ten se teda krásně povedl. To je nádhera. Tak snad bude stejně dobrý, jak vypadá.
Tak, já jsem si tady donesla nějakou velikonoční výzdobu. Vyberu tady nějaký vajíčko, který pověsíme. Tady jsem si koupila v Pepku naposled tyhle. Tady jsou ještě holek, výtvory. A výrobky od dětí jsou vždycky nejvíc, takže ty vždycky dávám na výzdobu jako první. Já vám přeji krásné úterý, dneska máme 4.4. Za oknem je úplně nádherně, ale dneska je taková zima. Fučí tak strašně studený větr, je to nepříjemný a já jsem fakt dneska všude mrzla a mrznu. Vytopila jsem si krásně autíčko a nechce se mi vůbec vylízat, ale musím to tady ještě rychle pošéfovat. Teďka jsem si akorát dávala pauzu, vyběhla jsem jenom rychle do Pepka, chtěla jsem tam koupit plastové misky, ty, které už máme prostě naprosto příšerný. Jednu skleněnou jsem rozbila, tu jsem tam teda bohužel nenašla, tak jsem vzala takovou trošičku větší skleněnou. Pak jsem tam koupila nějaký houbičky na nádobí, holkám sponky a Sarince deštník, protože se jí rozbil. Takže to je můj celý nákup z Pepka. Dívala jsem se tam ještě na nějaký velikonoční dekorace. No, upřímně nic moc. Mně se letos asi nikde nic moc nelíbí. Teďka jsem se dívala ještě před chvilkou v Tesku. Byla jsem tam na záchodě, tak už jsem proběhla Tesko. A tam prostě taky nic moc předražený a bez té kartičky. V Tesku se už podle mě nedá nic nakoupit. Jo, to je prostě hrůza. Tak, já už se vracím domů, je opravdu strašná zima a mají tady ve Fiškově strašně hezký velikonoční náměstí, všecko nazdobený, moc pěkný a jsou tady ještě nějaký stánky, takže nějaký farmářský velikonoční trhy, ani jsem neměla často pořádně omrknout. Takže vyrážím a doufám, že ta D1 dneska nebude zasekaná, doufám, že to pojede, protože kdykoliv tady jedu ten směr, tak je to vždycky hrozný. Tak, těším se doma na teplý oběd hlavně. A já tady ještě mám malý nákup z Pepka, takže chtěla jsem tam Sarince koupit tady ten deštníček, takovej holčičí růžovej, my jsme měli z Pepka, asi 5 let nám sloužil a už teda bohužel je rozbitej, takže jsem ji koupila novej a stál asi 60 korun. Měli tam vlastně i pro kluky, takže několik těch variant. Pak jsem si tam koupila tady ty houbičky na nádobí, teďka jsem si řekla, že vyzkouším z Pepka, jinak jsem kupovala většinou
tu značku Spontex, tuším, že to je, takže tady těch 5 bylo asi za 35 korun. Pro holky tady mám dvakrát tyhle sponky, tak to by mohla pořád kupovat, to se pořád u nás ztrácí. A jedny byly za 12 korun, takže jsem vzala tentokrát hnědý jednobarevný. A tady mám misky, které už jsem potřebovala obnovit. Ty už jsme měli fakt taky děsný, takže mám tady šedou, zelenou a růžovou. Třeba na saláty nebo prostě na spoustu věcí, jedna byla za 35 korun. Pak jsem vzala ještě jednu tady takovou, ta je teda větší, ta byla tuším za 60, za 70 dokonce. A je to na objem 3,7 litrů. Já jsem totiž podobnou rozbila a rozbila jsem z Pepka taky před nějakou dobou takovou skleněnou, ale tady ten průměr, ale vzala jsem si tentokrát i tu větší, protože vždycky na těsto nebo i na nějaký větší salát, když dělám na večeři pro všechny. No a ta byla tuším za 90. Tak a já tady mám ještě malý nákup z DMK, tak většinu ode mě znáte. Hlavně tady to mýdlo, tak to nemusím představovat. Ale co mě zaujalo úplně asi nejvíc, a už jsem potom koukala dlouho, je tady ten masážní kartáč, já už jsem ho teda zkoušela, vzala jsem si ho teďka ze sprchy. 100% bambus. A je to vlastně na masáž buď s nějakým přípravkem nebo na suchou masáž a je to teda úplně super, hrozně příjemný. Ještě vlastně tady s tím, tady s tou gumičkou se to výborně drží a dají se masírovat paže, břicho, stehna, zadeček a fakt teda moc příjemná sprcha teďka tady s tím, takže bylo to asi za 130 korun. Takže jsem ráda, že jsem si tohle už konečně pořídila, koukala jsem na to fakt dlouho. A je ta pokožka taková potom příjemně prokrvená. Pak jsem vzala tady tu rýžovou kašičku, rýžovo-kukuřičná, od Green Apotheke, je bez lepku, takže na nějakou třeba večeři nebo svačinu, nebo třeba oběd i někdy. A byla tam výrazně ve slevě, takže jsem ji vzala. A pak tady ten osvěžovač vzduchu, nějaká nová vůně, takže taky vyzkouším, teďka nám právě dochází. Tak obal vypadal úplně krásně. No a ještě jsem si vzala jeden balzám na rty. Tak dneska už máme středu, ale dneska jsem byla pracovně v Litovli, pak v Olomouci. A když jsem v Litovli a mám vedle Penny, tak jsem tam jenom skočila pro pár věcí. Jinak teda bohužel ještě nějakou dobu budu točit na mobil, protože ta oprava bude asi na díl, protože je v háji objektiv, což je docela jako drahá položka a vůbec jako oprava. Tak ještě si to musím rozmyslet, jestli do toho půjdu. No, takže to teďka nevyřešíme. Mám tady takový mix nákupů, no. Takže něco mám z Teska. Penny, tady ty oblíbený holek z kořicový lupínky nebo kořinky, to za pár korun, ale je to fakt hrozně dobrý, tak vždycky jim tam vezmu jeden balíček. No, potom v Tesku, kam jsem teda přijížděla pracovat, mě zaujaly tady ty proteinové našlehané pěny, nebo jak se to jmenuje. Toto je citronová našlehaná pěna. Značka Airman je hodně drahá. Tohle to bylo vlastně slevněné z 60 korun na 17,90, no, na 18 bez kačky, bez nějakého hlíře, ale fakt jako na to se těším, až vyzkouším. A ještě tam měli tady tu příchuť jahodu a to bylo myslím za 24, taky z 60, takže to je takhle super vyzkoušet. Protože jako 60 korun bych za to určitě nedala, takže pak jsem si řekla, že jsem si jich mohla vzít víc. No, nevadí, no to jsem celá já. Vždycky na spoustu věcí vzpomenu až v autě nebo doma. Tak, potom smetana ke šlehání. Mám tady dvakrát, protože bych chtěla zase po další době zkusit roládu. Hlavně na Velikonoce, vy jste mi posílali tolik inspirace receptů, že bych mohla každý den pít aspoň 3 rolády, jo? Takže super. Pak jsem vzala ještě v Tesku tady ty opočenský prémiový jogurty, jsou teda ve skle a vím, že byly taky fajn, už jsme je měli, takže takhle za 8,93 kousky. Si říkám, co tady mám špinavýho, teďka jsem se tady otřela ten hrnec a mám tady guláš, no. Pak tady mám papriky, 2 papriky a 1 kápí, tak necháme asi taky na Velikonoce na chlebičky, na chuťovky a co zbyde, tak určitě holky pojí. Pak tady mám jablíčka, ty jsou teda z Penny, taky byly za dobrou cenu v akci a jablíčka úplně milujem, já třeba denně sním 2 jablka. Veku tady mám z Teska a pak tady mám takový mix všeho možného. Smetana fix, to budu určitě dávat do té šlehačky, jak budu dělat tu roládu, k
kypřící prášek do perníku jsem vůbec neměla doma. Potom jsem vzala nějaký šunky, něco takhle v akci nebo ve slevě, debrecinku a kladenskou pečení na chlebíčky. A tady jsem vzala, normálně tohleto nekupuju, tyhle pomazánky, ale to se docela hodilo, protože budu taky dělat chuťovky a něco na ten způsob a vždycky tam kupuju něco takového, buď třeba vlašák nebo řáholecký salát. Tak tady mám ještě mražený borůvky dvakrát a dvakrát lesní směs. Takhle, to jsem vzala v Penny. Jedno to balení přišlo na 40 korun, to mi přišlo docela dobrá cena, vždycky to mají vybraný, když potřebuju. Takže jsem si udělala dva a dva. Takže mám tady 4 balíčky celkem zásobu, musím hned zamrazit, protože jsem to vozila celý den v kufru. A tady mám ještě drobný nákup z Lidlu. Tak nabrala jsem hlavně tvarohy, protože ty tam měly v akci za perfektní cenu, za 14 korun. Takže mám tady 4 vaničky a ještě jeden takový velký. Pak jeden vlhčený toaleťák, beru vždycky taky skoro pomazánkový, na nějaký jednohubky. Jo, já jsem vlastně vzala tady i řeholecký salát v tom Lidlu. Tak jeden mám tady taky na chuťovky. Moje cien kulička, milovaná, oblíbená, prostě nejlepší. Řetkvičky tady mám dvakrát, ocet. Tady jsem vzala perníčky, teďka jsem docela vybraný, protože jsme měli každý den tady nějaký kamarádky a návštěvy a už jsem neměla pomalu co jim nabídnout. Když jsem tady neměla upečeno, když mám upečeno, tak nabídnu, ale když nemám upečeno, tak je to super. No a tady jsem vzala ještě holkám, tak když chodíme na ty návštěvy do kamarádky k nám, tak nějaký takhle gumítky. Já si říkám, že je toho nějak málo, tak jedna taška mi zůstala na chodbě, takže vzala jsem ještě pstruha, tady takhle filet. Měli v akci za dobrou cenu. A pak ještě tady mám tyhle pstruhy. Ty si uděláme nejspíš v pátek. Možná zítra. Ještě nevím, ale na zdravíčko. Ale musíme je co nejdřív teda zpracovat. Tak na to se těším, protože rybu jsme dlouho neměli.